Jako? Plízením, plázením vpřed. Pojď. Pojď za mamuškou, necháš to. Necháš to. Ty lumpe. Budeš toho mít zadřený třísky. Jonášku, ne, nesmíš. Jondo, nech to. Ne. To je, když bych řekla, vem si to, viď? A to taky nech. Ne. Necháš to. Ty jsi takový dareba. Pojď radši, pěkně ukaž, jak umím po 4. Tak, pojď. No pojď. Tak, vidíš, jak jsi šikovnej. Tak, no jo. Šupa na boty, viď. Ty čundivá. Skoro stejně velký jak ty boty, viď? Tak pojď zase zpátky, pojď. No pojď. Pojď, Jonášku, pojď. No, pojď, ty vstekloune, pojď. Pojď, Jonášku. No pojď. Tak, no pojď za maminkou. Nech tam ty boty, pojď. No já zase plížením, plazením. No co pak? Co ty? Co? Teď nevíme, kam bychom, viď? No zavříme tam. Chceš dovnitř? Hm? To děláš tou hlavou, ty. Když ti upadne na zad. Janášku, dělej.